Karolína, to máte? Čau, dětka! Počkat. 90, 60, 90, dobrý. Tak, mám povyprávit, jak jsi jako měla terapeut ve škole, ne? Na IKTčko, vážný kolega, s chybami mě to ztrácenil. Prostě si tak sedím v Facebooku, líbím se ti X, přes milion, přeskat, že jsem krásná, jako to vím, jo, že jsem krásná, to vím, že jsem krásná. Ona na mě nesvítí, že to tomu osvětlovače svítí. Že se jako schválně líčila oči a ona na mě nesvítí. Co si líčila oči, už to nesvítí. No. A dá se, jo, jsem vůbec zapomněla, co jsem šla, že jsem zbytečný. Jsem na tom IKTčku, si sedím Facebook, líbím se ti, blabla, všechny mi opět zkazu, ty dojde ten trpajzlik a začíná mě jako slečna, mohla byste si zavřít všechny ty okna? Se tak podívám, říká jako uklízečka, nebo co? To teda jako stáhnu do z oknu, jako zavřený, všechny, co se nedělá děcka, jsem tam blbá, si sednu, říkám, jsou všichni zavřený, tak mě podívá, začne mi tam klikat, teď mi hodí ty Facebooky, bla, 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 se mi podívám, co to šmata, a ona mě, a laska, kde si vysypte koš, jako fakt humu, jsem nějaká uklízečka, jsem teda jako šlázela, jsem ten koš vysypala, jako z okna teda, jsem nevěděla, kam to mám sypat, jako kam mám sypat koš, do popelnice nepůjdeš před školu, mám podpatky, ne. Humus na téhle škole platit by mě měli jako stát tady fakt. Byla opravdu hodina IKT, zase mi klikal na tu obrazovku, říkám, vážný kolego, neklikejte mi tam. Jako neklikejte mi tam. A stejně kliká, program nevím tady, ne, hruza, to fakt, děcka. Teď co, já jdu.